Já bych vás poprosil jedno velký Big Tasty menu, samozřejmě pomerančový džus, 2 kariomáčky, k tomu mi ještě hoďte na cestu jablečnou taštičku. Jo, Mexandy si dám s jahodovou polevou. 1337, opakuji, 1337, eSuba Gaming House, opětovné rušení nočního klidu. Jasný, jedu tam. Okamžitě vyhoďte Petra na 99%, ventnul z medve do kamery. Tak to ani já jsem za tebou běžel do medve. Kdyby to někoho zajímalo, já jsem dělal listí. Klidně mi vyhotuj, ale pak vyhotuj. Nemohl jsi tam životě objevit takové rychle, vyhoďte ho. Tyhle už zase. Dobrý večer, děje se něco? Každý pátek to tady duní. To je samej team building, mejdan, bootcamp. Můžu se k vám přidat. Dobrý večer, děje se něco? This is my šajze. Ty vole, ona nic stará, to kartu máme. Máme tu tam nějaké pekápodno, řekla bys mi to. Ano, dobrou.